o nové lince na letiště a pak dále do Kladna jsme již několikrát mluvili. A mluvili jsme i o tom, že výchozí zastávkou bude Praha Masarykovo nádraží. A to se nejen díky tomu musí zmodernizovat a v plánu je i další dostavba. A právě o tom bude dnešní téma. Masarykovo nádraží je nejstarší pražské nádraží z roku 1845. Využívají ho cestující z Kladenska, Kolínska, Mladoboleslavska, Ústecka, ale i jiných částí republiky. Denně zde projde okolo 35 tisíc cestujících a nejen to se na jeho stavu značně podepsalo. Pomohl tomu také fakt, že se nádraží několik let neudržovalo a ve vzduchu se začala vířit informace, že se nádraží zbourá. Před několika lety se ale rozhodlo, že se nádraží ponechá a začala se plánovat jeho rekonstrukce. Ta započala roku 2016 opravou střechy zde ve dvoraně nádraží. Ta je ostatně, jak vidíte za mnou, už zrekonstruovaná a tak se práce přesunuly na jiné části nádraží. Nedávno byly dokončeny práce v prostorách historické haly, přesouvají se nádražní pokladny, kde místo těch dnešních bude obchodní pasáž a i technické zázemí má své nové místo. Ze své bývalé budovy kousek od nádraží se totiž dostalo do suterénu nádraží a až na pár výjimek bude v novém kabátu nádraží celé. A pokud by bylo pro vás novinek málo, mám tu ještě jednu. Správa železnic totiž v konce minulého roku připravila vizualizaci ještě rozsáhlejších změn pražského Masarykova nádraží. V plánech jsou jak rekonstrukce nástupišť, přístřešků, tak i zbrusu nová část nádraží. A právě o tomto projektu se dnes budeme bavit především. Pojďme se ale vrátit k argumentům zrušení nádraží. Hlavním argumentem totiž bylo, že nádraží není průchozí a obyvatelé z lokalit po obou částech nádraží se nemohou jednoduše dostat přes něj. Silniční doprava je už od 70. let minulého století vedena po nedaleké magistrále a tak je dnes hlavním problémem nádraží neprůchodnost pro chodce, kteří díky tomu nezřídka přecházejí koleje v místech, kde je to zakázané. A to je také jeden z argumentů správy železnic pro výstavbu nové části nádraží. Dalším důvodem je také zmiňovaný špatný technický stav nádraží a nepřipravenost na vyšší počet cestujících při zdvojkolejnění trati Kladno, letiště Václava Havla, Praha. A co vše se vlastně změní? Nádraží dostane nové přístřešky, které budou typu vlaštovka, jaké můžeme znát z mnohých pražských nádraží, a také nové plochy nástupišť. Novinkou budou také osvětlení nebo modernější informační systém pro cestující. Nejpatrnější změnou bude ale nová dostavba. Vyroste zde totiž parková platforma, která se bude nacházet nad přístřešky nástupišť, kde bude malý park, ale i prostor pro obchody či restaurace a odpočinková zóna pro cestující. Nejdůležitější věcí na této dostavbě bude ale pěší přechod přes nádraží, který pěším zkrátí cestu i o několik minut. Ten bude spojovat ulice na Florenci a Opletalova a výstup bude možný také do křižovatky Hybernská. Počítá se ale i s pěší návazností na hlavní nádraží, Václavské náměstí nebo i spodní část Žižkova. Pomocí eskalátorů pak bude možný nástup z parkové platformy přímo na nástupiště. Nezapomnělo se ale ani na výtahy. Nová platforma také umožní pohodlný pěší přestup na autobusové nádraží a stanici metra Florence. Do stanice metra Náměstí republiky se pak bude nadále chodit historickou částí budovy. Díky většímu provozu nádraží bude také navýšen počet kolejí ze stávajících 7 na 9, zkrácen interval vlaků do Kladna na 15 minut a na letiště 10 minut, obměněn železniční svršek, tedy oprava kolejí a zabezpečovacího zařízení a díky tomu bude zde navýšena rychlost na 100 km za hodinu. Nástupní hrana nástupiště bude 550 mm nad kolejnicí, tedy výše než dnes, a ohled bude brán také na obsazenost vlaku ve špičkách. Na nástupiště se pak cestující dostanou například z ulice Havlíčkova, tedy přes historickou dvoranu, stejně jak je tomu dnes, a nové také z ulic na Florenci, Hybernská a Opletalova. V areálu nádraží vznikne také nová pracovní plocha pro čištění a zbrojení vozů. Nutností bude také prodloužit komunikaci k budovám správy železnic a autobusovému nádraží Florence. Komunikace také umožní zpevněnou plochu pro obsluhu manipulačních kolejí. Tato dostavba nádraží má odkazovat na původní zastřešení nádraží. Za mě se ale jedná o poměrně odlišnou stavbu, která rozdělí nádraží na moderní a historickou část. Osobně bych radši novou dostavbu stavil ve stylu konce 19. století. Architekti mají ale jiný názor a rozhodli se jít jednoduchou cestou kovu, skla a plechu, jak je tomu dnes v módě. Nebylo by ale lepší udělat tuto přestavbu tak říkajíc po staru? Nebo co si o tom myslíte vy? Napište nám to do komentářů. A na závěr ještě jedna informace. Stavba již získala územní rozhodnutí a stavební povolení by měla získat na konci tohoto roku.
prosinci 2024 by tak měl být zahájen provoz, tak jen doufejme, že stavba za bezmála 3 miliardy a 200 milionů korun bude i ve skutečnosti a ne na papíře.